Mělo to i tenkrát své proti, protože si tehdy operátor účtoval za SMS měsíční poplatek nějakých 45, řekněme 50 korun českých a mnoho lidí tenkrát konstatovalo, že se jim to jednoduše nevyplatí. Ten opravdový boom SMS zpráv přišel později, a to až s rokem 1997, potažmo s rokem 1998. Tedy před nějakými 16 nebo 17 lety, vzpomínám si, jako by to bylo dnes. Tak dlouho to zase není. A dnes SMS zprávy používáme tak rutině, že jejich psaní zvládáme skoro po slepu. A přitom ještě právě před těmi 17 lety jsme o tento druh mobilní komunikace nevěděli ani zájem. Tak si ho si vesel. Mladý Brazilec rekord ve psaní SMS zpráv pokořil už v květnu tohoto roku, tehdy činil ten rekord nějakých 18 vteřin a 19 setin sekundy. A ten nový pokus, tak ten rekordman stlačil na rovných vteřin 17. Další takový zajímavý rekord s poměrně nešťastným koncem, i když pak šťastným koncem, padl roku 2009, kdy dva mladí